Váš muž se 3. října údajně pokusil o sebevraždu. Můžete to potvrdit? Bože, je to úplně stejně jako ona. Nemá tajemství, v sobě nesou detektivní záplatku, intimní drama, love story, je to i trochu thriller. U telefonu. Kde jedna konkrétní událost změní životy všem lidem okolo během jedné vteřiny. Ta kanto za mozku byla oboustranná. Bude zase mluvit. Šance je vždycky. Afázie jako nemoc nebo porucha není moc známá. On vám nerozumí. Postihuje převodník mezi komunikačním centrem řečí, pocity, myšlenky, prostě komunikovat. Jak se jmenuju? Nevíš, vy? Vy vlastně nerozumíte tomu, co vám lidi říkají. Jako kdyby na vás mluvili jazykem nějakého domorodého kmene. No je to na hovno, Marťasi, je? Tak posně si. Tohle si k mýmu synovi dovolovat nebudeš. Někdy je to složité pro lidi, kteří jsou kolem nich. Kam jdeme? Na záchod? Co se mě na tom líbilo, že vlastně, když se dostanete do situace, kdy se najednou musíte starat o svého nejbližšího člověka, který skutečně na tom není úplně nejlépe, takže vlastně tu Eriku neukazujeme jako osobu, která zvládá naprosto všechno. Ale jeho matka tu prognózu neviděla tak černě jako vy. Ona to odmítla přijmout. Já si myslím, že nás teď potřebuje všechny. Některé věci mají všechny mámy společné. Když milují, tak bojují do posledního dechu za budoucnost svých dětí. Mít podnětu nový lidi kolem sebe. Prostě se musí z té letargie vzbudit. To zahrála skvěle, tu postavu mámy. Dlouho jsem neviděl takhle silně prožitou postavu. Přišla jsem se omluvit. S Milenou jsem se potkala poprvé a musím říct, že se mi vrela hluboko do srdce. Promiň. Tam došlo k úžasné jako symbioze, propojení jako různých mentalit, chemie. A jak si to dál představuješ? Oni byli úžasní. Já teda ten film mám strašně rád.